Tak, jedna z otázek velmi častých, jak mám otočený nebo jak mám zavřený očka a česna. Tak v zimě. Je potřeba říct, že v zimě, a tady vidíte prolety, je půlka prosince, oteplilo se na 2 dny, hned to včely využívají a sami vidíte, kde nejvíc. Jo, obzvlášť ti, co nejsou úplně silný, tak dolů do těch česen téměř nejdou a využívají právě pootevřený očka. Čili v zimě já u všech nástavků ze začátku mám otevřený jenom ve spodním, ale jak přijde taková ta pravá zima a je po přeléčení úplně, tak už mají otevřený nebo pootevřený očka u úlu všechny. To znamená, tady to vidíte taky, jo, ukážu, v téhle chvíli jsou 3 hodiny odpoledne, je 12 stupňů, začíná teplota klesat, bylo tepleji, bylo 13, možná i 14 chvílema na slunku, ve stínu je v této chvíli 7 stupňů, jsme na Vysočině a tady vidíte, jak krásně to funguje, když mají otevřený očka, jak se tím vyčistijou, prolítají, oni jdou samozřejmě do česen, ale ty očka nádherně fungují. A přes léto naopak, pokud nechci, aby se mi oplodnila v nějakým odděleným nástavku matka, nebo nemám k tomu nějaký jiný důvod, tak přes léto naopak mám otevřený pouze celou sezónu česna dole. Jo, co se týká česen takhle v zimě, tak vidíte, že všude u všech úlů mám krytky proti hlodavcům. Ty tady mám samozřejmě celou zimu, ale já je mám celoročně, protože vím, že to aj pomáhá proti sršňům, protože ten sršeň tam nevleze přes ten uší průchod, takže neotravuje v chladnějších dnech ze spoda v úle, ale otravuje jenom kolem úlu. Jo? V budoucnu budeme řešit asi ještě sršeň azijskou, takže to pak ještě budu vymýšlet nějak jinak, ale tohle je teda proti sršně evropské, tohle celou dobu, která nelikviduje včely, ale otravuje, takže to mám celoročně. Co se týká česnových vložek, ve většině úlů je mám přes celou šířku, jo? Mám tam tady ten širší průchod, ale v zimě mě to nepřijde až tak důležitý, když jsou otevřený očka, protože kdyby se to ucpalo, můžou ven očkama, myslím ucpalo přirozeným spadem včel, ale některý mám takhle, jak tady vidíte, protože nemám tu česnovou ochranu přes celý, tak mám třeba jenom tady ten plech u toho zuženého. Takže je to taky jak jde. Tady vidíte, že se to opravdu ucpává, ale oni využívají pak bez problému ty právě tady ty očkový výstupy. Já je mám všechny jenom takhle pootevřený a to proto, protože aby tam nemohl jen tak hlodavec, protože on samozřejmě nemá s tím problém po tom dřevě v klidu semka vylézt drápkama, že taková myš, a když je to dostatečně velký, tak tam v klidu vleze. Ona ale když bude chtít, tak tam vleze stejně. Ale už ta překážka tady je, takže tam vleze jenom, když bude opravdu pro ní hladově hodně zle. Takže aspoň nějak vytvářím překážku. Mám to tak, aby vylezla 1-2 včely. Názorně vidíte, jak toho krásně využívají a jak opravdu se tím pročisťují. No a další věc, co se hodně ptáte, jak je v zimě, jak mám uzavřený dno. Všechny úly chovám včely na varovadnech, čili jsou to celozasuťovaný dna a dokud monitoruju, ale čím jsou podložky. Ve chvíli, kdy přestanu monitorovat a sbírat měl, což bude někdy v lednu, tak podložky jdou z úlu pryč. Je to opravdu síto, který je celootevřený a takhle chovám včely, jo? Aby tam byl vzduch. Takže nemyslím si, že zateplený dno k něčemu je, nebo uzavřený dno. Ale naopak v zimě se snažím, aby včely měly teplo u stropu. To znamená, mám mám polystyrén ve výkách plechových a všude, nebo styrodur dostatečně široké, je tam strupková folie, abych se na ně mohl podívat. A v podstatě ten strop si myslím, že je to nejdůležitější, co v zimě je. Nikoliv dno, ale strop. Jo? Čili v podstatě, když máte zateplený strop, tak i kdyby dole nebylo nic, tak si myslím, že včely bez problému zimu dají a budou zdraví. Něco tam být ale musí, protože samozřejmě obzvlášť v teplých dnech by se stalo, že tam něco vleze, nějaké živočich, kuna, lasička, myší a likvidovalo by to. Takže ty varovadna za mě perfektní věc, naprosto bezvadný. Neumím si představit včelaři v době, kdy se včelařilo v úplně uzavřených úlech, ale zas bylo jiný období, byly jiný problémy, byl i jiný druh včely, nebyla kraňka, ale byla včela tmavá, takže asi všechno má prostě svý. Dneska jsou vděčné výrobcům za to, že varovadna dělají a já bych třeba osobně v ničem jiným ani včely chovat nechtěl, než v celozasuťovaných dnech. A i když si úly vyrábím ze styrodoru některé pro oddělky a podobně, vždycky tam mám celozasuťovaný dno, vždycky. Takže tak, tady sami vidíte, já se nemůžu vynadívat, protože je opravdu půlka prosince a vidíte, to je nádhera, to je překrásný.
To je úplně překrásný. A ta výhoda těch oček je tady na první pohled prostě nesporná. Jo, to je prostě vidět. Protože všichni tam sedějí a oni by v podstatě možná někteří ani nešli dolů, jo, do toho Česna se prolítat a díky těm očkům prostě to bez problémů udělají. Jo? Je teda fakt, že oni teďka i větra je hodně, protože jsem fumigoval, ale naprostá paráda.